O, jaké rýmy, Rembo 1871. Svůj kapitál mám k dispozici, bude mi uvolněn, kdykoliv budu chtít. Rembo 1890. Co s ní? S tou zbabranou kýčařskou burleskou, s tlamami vampírů v ušenku. Co chceme u čerta na téhle galéře, Arture? Lvy z bronzu nad branou v kvadrize s koleskou vláčejí valkýru Boženku a Hédur Poberta prohrává haléře. Kartu? Hraje. Hraje si s kudličkou z čirého rozmaru. Co oči nevidí, nebolí. Do kouře ze zahrad bubínek s tamtami za tepe. Thor mlátí paličkou na štíty barbarů, nezvířat, nelidí z mozoly. Proč pak si nezahrát s bílými kartami pro slepé? Volnost je splacena prsteny na ruce a jméno směněno za zlato. Ach, k čemu pověsti nad černým bochníkem v mysníku? Co s tebou, spocená vojácká onuce? Čemu se je stařeno, Erato? Když se ti poštěstí, můžeš být skladníkem, básníku. Pod urnou strocheji embrya útoku skrněla v obraně ponuré. Ach, co je do jména? Dobré je pro bloudy, pro sobce. Ve jménu ideí, ve jménu pokroku přeškol se na zbraně, Arture. Svět v masce Verléna tancuje z velbloudy na sobce. Sál s heslem záhlaví. Nauč se v životě řídit se radami moudrými. Bezduchost blažená, vřezená v modřínu fasády. Bezruký, bezhlavý předsedá porotě, roven si s rybami leklými a kůži spletená ohlávka z vavřínu za zády. Vpletl tě dokola, za ruku beru tě, žlutou, jak žárovky ve vlaku. Prodaná svoboda dvojnásob bývává ztracená. Lid stříhá dohola andělské perutě. Mění je na krovky u fraku. Spod fraku ze spoda prosvítá špinavá halena. Dav chrochtá nadšením pod hesly stlampačů. Příšerné kulisy v divadle. Vládkyně ropucha v šarlatu ve dveřích kinetu. Ohlušen kňučením zástupu mrzkačů, neseš si narcisy povadlé. Šeptáš mi do ucha o rusých kateřích v sonetu. Je dlouhý. Rozkvetly jabloně. Den spěchá k večeru. Naivní výzdobou z leknínů. Dívenky z baletu a snědé bicepsy chasníků. Vše běží v šabloně dobrého průměru s nečerno-bělobou odstíní. Zašantroč paletu a zpívej o skepsi, básníku. Pro potlesk publika učit se žvanění. Cit vsáklý do pózy otupí. Že studna vyschla ti a zvykáš na bláto, bolí tě. Že talent cvrliká, jak ptáci zranění, na pouti do prózy pro hňupy. Věz, hňup ti zaplatí za stáj i za mláto v korytě.
Vtěsnaný do řady chceš vzlétnout do vzduchu, leč jíl je zadřený v podvozku. Sníh padá stovky dní na křídla vzepjatá soprátky. Zkrášluje obřady mrzáčků na duchu. Senilní stařeny bez mozků i mongoloidní statisíce rčata smávátky. Vzduch plný houkaček zaskřípe na plicích tak jako střepiny okosu. Zesnulý živoucí do rakve usedly plechové. Řetízky houpaček na tenkých jehlicích lesklejší šupiny lososů. Přadleny pavouci, podušky upředly prachové. Na nich pak spočineš v hlíně, jak v pápěří. Čas rány zacelil, nevadí, všeho jen do času, i úsměv zdvořilý pro lidi. Zatlač si oči, než poznají někteří to, že se s přátel schamradí, že s bandou mamlasů sami tě zbratřili, nevidí. Kostky jsou vrženy na výko ze sudu, hraj, že tě ukradou. Nevadí. Na místo úhrady na dudy zahraješ metre sám. Tisíckrát zrazený přivykáš osudu. Cinkáš si se zradou na zdraví. Ze strachu ze zrady poprvé zrazuješ sebe sám. Zní hudba varání, tokáta molová pro smrtku, nevěstu ďáblovu. Dýcháš, ač nežiješ, jen smutek zůstává básníku. Nač myslíš při lhaní? Na slůvka medová vecpaná do textu pro slovu? Na poustrost noži, jež artista prodává řezníku? Na zlaté čabraky honosných čtyř spřeží? Na běhny v zátopě vějířů, jež v pachu pačuli čekají s nabídkou na minct? A nebo na fraky, ušité zlou peží? Na řády na klopě šejdířů? Na vznosné tituly vrahounů s bambitkou v holince? Nač myslíš, poeto, když dřepíš laskaje kožené popruhy karabin? Na Paříž se sklisnu? Na bič či na zuby Arabů? Nenávist. Co je to? Co vlastně láska je? V bodnutí ostruhy do slabin znamená proklisnu obrok a otruby ve žlabu. V mozku si navrství slov. Jašmo volovo, palivo na otop tyranu. Z lichotek vítězům podlost tě zavolí zbabělá. Ne, dumáš o blbství. Těžkém, jak olovo, halící izotop uranu. Oklíčí k železům, do kterých vkovali anděla. Kat démon před celou dostavil hranici na přilbě peříčka cherubí. Rozdmychá plamínky, znamení zloděje zahvízdá 5 minut před celou. Na bílé zvonici škrtí smrt krmotřička holuby. Něžnější maminky naspět pak klade je do hnízda. Upije z kalicha, jak dívka marnivá halí se do rzivé kytlice, potom se rozletí na křídlech upírů do noci.
zní lkání kulicha. Na stránce přibývá inkoustu, neživé číslice, znak cejchu na pleti, na mrtvém papíru. Otroci. Jaké kůže. Ještě jeden kousek z této věci, věnovaný mým kamarádům, bývalým. Jak vidíte, přešel jsem do hovorové češtiny, z části pražštiny. Dělal-li člověk to, co jsem dělal já, 15 let, neboť optimismus je nedostatek informací, jak zajisté víte. Četl jsem si jména svých přátel někdejších a svých kamarádů někdejších a nezbylo než... Slyšíte? To je život. Zvenku dolíhá. To je suchá teorie, to je praxe. Ni na krok z ulity. Ukryl se z dopesti, nad tebou vrstva těl obětí. Zrak zesnul na ústí hlavně. Kříž z kamene nad ploty. Stvol citu ukrytý pod kůží záprstí zakrněl. Splst na tělo v poupěti. Než stačil do růsti, zatvrdl do kmene. Jsi to ty, ten somrák v zrcadle? Zarostlý, plešatý, s vyhaslým pohledem pijana. Křížala zalepku se štětkou obočínu nováře. Dvě bulvy zapadlé do důlků, zaťatý předkus. Tůň pod ledem spoutaná, smích roven úšklepku. Dva vaky buldočí za tváře. Zátylek masitý vyčnívá z haleny, jak měsíc strupatý nad scénou. Smát? Plakat chce se ti z marného útěku do pózy. Ach ano, to jsi ty. Ten napůl šílený plesnivec, ženatý s gangrénou. 37 dospěl si do věku nekrózy. Co zbylo z bohémy? Pár matných vzpomínek v paměti propité. Básně? Ne, jen střípek barevný tu a tam vytane z mozaiky, jak smité emblémy na víčku hodinek. A rusé copy té vysněné panenské carevny se žezlem splétané na hajky. Mrtvolky daktylů zaváté do skalin. Nad chrámy sumérů tichodlí. Na místo maskary žal vryl se do skrání popelce. Trojexil v exilu a strach. Strach meskalín s návratem k průměru v pohodlí. Děs v smíchu maškary rozplihují svítání popelce. Nic s ničím, k ničemu, nicota bez hranic. Hňup vládce u vodky zasedne, blbý ač vzdělaný. Takový patřívá do vlády. Houf chytrých ničemů, rytířů z nemanic, rýmuje lichotky dovedné, pak. Strachem sdělený vládci se vysmívá za zády. Sám znáš ho, lokaje, krotkého k tyranu. Chstán k zemi ohnutý žerezem, však spišní. Ve chvíli, jakmile na pána povýší. Lid
slouží, smekaje před dveřmi buranů, jichž boty okuty železem, chám káže opíly. A lože před spána slepíši, jak přízrak nestvůrníční pícha nad zenet, tvář děsu z gojových obrazů. Minulost oživlá, vražená na kůli. V požáru konopí sam benet a popel bez urny. Zvuk trumpet bojových domrazů. Praporec boží vlá, spuštěný do půly stožáru daleko od lidí. Rty větru mazlivé slíbali popel, nic zejde v květ. Tma skryje běsnění, popravy, oprátky, bezpráví. Ne, nikdo nevidí. Jak děti bázlivé, zavíčka z řítelnic skrýme svět. A z krabic na snění vstříc satan pohádky vypráví. Kam prchnout ze světa lži králů, pahrabat rádoby baronů, ničení? Do lesů? Do pouští? Vždy skončíš na nule počátku. Snad skrýt se do géta a čekat na rabat v železo betonu mlčení, prostředník na spoušti a okno strnulé v kukátku stříli. Smích bez zubí nad slepou municí věd, kterým utěli poentu. Půlvětí vyrvaných z kontextu, významů na ruby ještlejí v márnici, nadspáli šakaly za plentu na schnilou matraci neživých vylhaných protestů. Na lůžku ratejny pročítáš noviny se jmény básníků, kumpánů. Jeden z nich tučněje, cvrliká za drátem voliér, lhostejný, prodejný, desátek povinný odvádí ptáčníku sultánu. Hle, mistr z učněje, dramatik, kabátem voliér. Druhý se zbohatlý stěhuje do zámku, medaily za hladkost pod plecí a zadek vycpaný vycpávkou hadrovou bonmotu. Měkými obratly škemrá si o známku, pán dámu obrat kost telecí. Ten třetí spatlaný střeží teď žánrovou čistotu. Kroutí si licousy, kadeří paruku, Jíčka je dalšího z pětice, písálka z province. Má původ prostáčka, nedbalý, nestíná, nerdousí. Jen tiše bez hluku promění kočího v šlechtice, neb tchoř! I z kravince voňavku vymačka třebali. Pár dalších potlesků má hrdost zaveteš. Smrt vstáhla pařáty z orloje na břehu Vltavy. My zde a oni tam, čert je vzal. Z hoře a ze stezku kazajku nespleteš. Pátý či třicátý, jedno je. Čas všechno přetaví, vzdor zlatým ulitám. Sliev žal oddanost praporu i zradu neblahou. Pobožné skacíři, světlo s tmou, žavou i studenou, pozadí, popředí, ano, sne, píchu i pokoru, zbabilost s odbavou. Tribuny z pranýři. Radost mou, barevně laděnou, zalije do šedi žalostné. Co zbude? Účtenka s položkou za tóny. Zaslůvka květiny v Alhambře. Čas vřadí do dluhu týdny, jež zmařeny leností. Mlčící písmenka, vyčichlé flakony s šelakem sedliny po ambře.
šlépě je do kruhu přes bludné kořeny marnosti. Měsíce váhání nad fornou, zbytečnou, zbavenou obsahu. Žertovný úšklebek nad číslitou chladnou hydrou sil nekalých. Svázaná tlachání o prázdnu zatečnou, když světu na prahu katovny vlasmečem pročísli, jenž katan přibrousil okalich s octem a se žlučí. V údobě přebytku, v němž hříchem nemíti majetku, rab splácí štěstěně, břichatec nuzáky vyžírá, dav slouží kozlu či božskému dobytku a přítel zlomí ti za pětku vaz. Z rámu na stěně zubí se řezáky vezíra. Je takový dlouhý, je 5 let práce trošku, 3 roky rešerše, ale tak patří k věci. Tohle nepotřebovalo žádnou rešerši. Pěkná knížečka, je to na mejšpísu. Holandský ruční papír. A to, tam, jak jsem dopsal tohleto, tak se mi tam zbyl. Mě pozvali soudruzi Rothschild a za New York krásnější se to jmenuje. Rockefeller mě pozvali tak nějak na stipendium. Já si toho moc nevážil. A pak jsem odjel, udělal jsem si pořady dopředu, 52 kusů po 50 minutách. A odjel jsem tvořit, což mě stálo bezmála mozek, protože to byl v takový krásná krajina pod Appalachian Springs, jestli znáte. Appalachské pohoří v New Hampshire. Kousek nad Massachusetts, ve východním pobřeží. V Nový Anglii, která už je mezi tím stará. Tam jsem seděl v takovém baráčku a psal jsem si. Trošku jsem šílel, protože jsem zvyklý sedět v hospodě, že? Tam nemají. Nemají hospodu. No. Teda mají, ale k čertu bez alkoholu. Takže člověk musí jet až na kraje vsi, která je 7-8 kilometrů na šíř, a dobít tam v liquor store půl galon pití. Všechno je v půl galonech, že jo? Takže člověk chce, nechce, se stane alkoholíkem. A tam jsem seděl, s kým něco přinesli, abych tam jaksi psal. Trvalo to dlouho, než jsem si zvykl na to, že tam mám sedět a psát, ale najednou jsem to dopsal, tohle to bylo neuzavřitelné, končí to otazníkem, jsem netušil. Pak mi zbyly 3 týdny, jsem neměl co dělat. Já jsem seděl dole, jo, to jsou nejkrásnější momenty, když člověk nemá co dělat. Šťastný okamžik. Bytí za školou. Já nevím, že to znáte, to je nádherný. Že víte, že byste vlastně něco měli, jo, ale vlastně úplně bezpodmínečný to není a je dokonce možný, že na vás nepřijdou. To je a navíc máte skutečně přesvědčení, že něco prosíráte, doslova do písmene, a že vám to nevadí. A to je nádherný, to člověk má takový roupy. Nádherný a já mám vždycky, když jedu ve vlaku do Vídně, k tomu se taky potom vrátím, tam si blbnu vždycky. A z toho vznikají někdy silnější, někdy slabší blbosti, podle toho, kolik času je v tom vlaku, nebo právě v takovémhle baráku. Tam jsem strašně moc času, takže jsem si koupil, vždycky odl jsem si, koupil jsem tam plácačku, kterou mi přivezl Erazim Václav Kohák, který je tady momentálně na návštěvě, dneska jsem ho potkal.
A já jsem do toho lil vždycky toho panáka, aby nikdo nevěděl, tak já jsem byl jak šturák totiž. To jsou ty puritáni. Vždycky, když jsem se napil toho kafe, jsem byl dva vchody do úst. No, přikrmil trošku a tam jsem si začal vzpomínat na pár ženských, protože já mám rád ženský. Já jsem to nikdy nepopíral. A četl jsem dokonce takovou knihu tučnou. Bylo takové výtvarné. Žena věčná inspirace umění se to moc líbilo.